První, kdo se dozví, co čeká v sejfu. Zvláštní je prázdný. Kde je to hovínko? A šváb, leze po mně. Sujnete ze mě ten humus. Nech toho, podívej, není až tak děsivý. Dokonce bych řekla, že je velmi roztomilý. Chápeš, co s ním budeš muset udělat? Ne, nebudu. Podívej, jak je strašidelný. Má takový fousy. Než se nachystáš, poradím se s tím trezorem. Okay. O, mám štěstí. Podívejte se na moji velkou Oreo sušenku. Mňam. A co na mě čeká? Okay. Páni, jaká krásná neobvyklá kouzelná hůlka. Zbývá jen zjistit, co dělá. Skvělé. Díky ní vás všechny můžu donutit vyset ve vzduchu. Hele, to je skvělá taxe, že jo? Ne, to není vůbec skvělý, tak už to nedělej. Hraj se svojí hůlkou a já se s dovolením pohraju se svojí obrovskou lahodnou sušenkou. Můžu se taky kousnout. Ne, já se s ní sama poradím. Je až moc dobrá. Ach tak, no nic. Mám jeden mazaný a velmi nepříjemný plán pomsty. Co pak povíš, až se ti tenhle šváb usadí na Oreu? Oh no! Neřeknu nic? Šváb je velmi roztomilý. Ach tak. No nic, stejně si zaberu tvoje Oreo. Ať mi prostě vletí do pusy. Hej, nestydíš se, zlodějko. Zbyla jediná zábava. Dívat se na Emu, jak se pohrává se švábem. Vám to přijde vtipný, ale mě moc ne. Ale budu to muset udělat. Pašák, věděla jsem, že jsi statečná. Ne, nenechám toho švába jen tak odletět. Tady, Emo, stejně ho musíš sníst. Fakt dík, Samanto. Fuj, to je tak nechutná věc. A já myslela, jsme kamarádky. Mimochodem, napadlo mě něco velmi zajímavého. Když moje hůlka dokáže přimět letat cokoliv, pak může přimět i mňamku letat ke mně. Podívejte, je tu spousta různých sladkostí. Jsem ta nejšťastnější holka na planetě. Asi ne nejšťastnější. Co jste to udělali? Zlomili jste mi hůlku. Teď můžu jíst jen to, co to zbylo. Nech toho, ty to máš na celý rok, tady to. Jo, to je pravda. To nám všem stačí na celý rok. Tak, teď začínám já. Vypadá to, že na mě čeká něco pěkného. Je to tak. Celá flaška mé oblíbené koly. Tyjo, teď se to rozhrkalo a vyletí ti to přímo do obličeje. Ne, prosím. Klídek. Všechna kolem zůstala v láhvi. Báječné. Takže teď můžu já otevřít svej. Ach ne, jak věděli, jaké jídlo je pro mě opravdu jako hovínko. Si to prostě nesnáším. Jaké mám štěstí. Velký štěstí. Zajímalo by mě, co budu mít já. Snad něco magického. Páni, to je bonbonový mrak. To jsem předtím viděla jenom v animáčích. A dejte ruce dál. A to se týká všech. Nedovolím, abyste mi kradli moje bonbony. Jsou jenom moje. Ani je nechci, mám svoji kolu. Páni, ta flaška je tak velká, že se do ní vejde tolik tekutiny. Něco je se mnou špatně, holky. Ustupte. Humus. A jak to smrdí. Tebe neučili slušnému chování? A to nebylo vše, tady je pokračování. Hej, my teďka odletíme kvůli těm krkancům. Hrůza. Míň mluvte, víc dělejte. Emo, proč ještě nejíš? Protože nesnáším citrony. I když mám nápad, co s nimi můžu udělat. Proč se jdu se tím kyselým blivajzem, když si z těch citronů můžu udělat lahodnou šťávu? Naivka. Myslíš, že šťáva bude lepší než ty citrony? Nyní to uvidíte sami. Prostě mi závidíte. Oh no! Oj, zdá se, že jsem měla pravdu. Je nemožné udržet tuto kyselinu i v ústech. Co to děláš? Všude ta ohavnost je na nás. Jo, to je hnus.
dokonce se mi to dostalo do očí. Zajímalo by mě, když jsou moje sladkosti. Mráčku, proč mi nedáš moje bonbonky? Hurá, teď mám horu Skittles. Ano, je to dost pro všechny. Ne, je to jen můj mráček, takže se sami dělat nebudu. Myslím, že se ho prostě můžu vzít. Nemůžeš nic. Bylo to moje a moje to zůstane. No, když už jste všichni zkusili to Skittles, budete souhlasit s tím, že jsou prostě úžasné. Co mě čeká pro tentokrát? Vypadá to opět na něco velmi cool. Jo, podívejte na tu výbornou koblihu. Můžu ji nejen jíst, ale také se s ní hrát. Wow. Oj, ještě se nemusím naučit, jak ji chytat. Zajímal by mě, kam ten trezor mizí. Ale je mi to jedno. Myslím jen na tuhle lahodnou koblihu. Jak je dobrá, dej mi taky kousnout. Ne, kvůli tebe jsem se kousla do prstu. Teď mě to hodně bolí. Není to tak hrozné, když se unosím nápas pro tyhle případy. Super, díky moc. Zajímal by mě, co na mě čeká. Sakra, to je nějaký hnus. Zase mám smůlu. Nesnáším slepičí vejce. Hlavně, když jsou syrová. Co s nimi mám dělat? Dovol mi, abych ti pomohla. Promiň. Podívej se, jak jsou ta vajíčka chutná. Pojď, je čas je sníst. Už je to sama fakt nebaví. Podívejte, jaký miláček. Teď to bude můj mazlíček. Já chci taky takovýho mazlíčka. Ty jo, a proč mám jenom vejce? Protože jen hodné dívky dostávají kusátka. Zajímalo by mě, co mě čeká v mém trezoru. Vypadá to, že je to nějaká bomba. Co? Bomba? Musíme se honem schovat. Pomoc! Možná ji dokážu deaktivovat. Mám tady kleště na ty dráty. Vypadá to, že jsem věc jen zhoršila. K zemi! Páni, podívejte se, kolik je tu bonbonů. To byla bonbonová bomba. Skvělý. A moje kuřátko teď má bráchu v čokoládovém vajíčku. Hurá, jsme v kině. Zpomalte, stůjte. Kde jsou vaše stupenky? Jasně, Jacku, no tak vytáhni je. Lístky, tady jsou. Vemte se je, prosím. Zdá se, že je vše v pohodě. Prosím, pojďte dál. Díky moc. Film už běží, rychle se posaď. Jaká zrušující story. Mimochodem, ten popcorn je vynikající. Jo, taky mi chutná. A film je bomba. A proč se šťourám to popcornu? Můžu přece sníst celý najednou. Tak, a je po něm. Ty vždycky spěcháš, Chelsea. Jacku, a tvůj balík je skoro plný. Vezmu si trochu. Co to děláš? Dej ruce pryč. No, vysypala se všechny můj popcorn. Hele, lidi, jste v pohodě? Myslím, že je čas, abyste odsud vypadli. Vstávejte, pomůžu vám. Od toho filmu se prostě nemůžu odtrhnout. Hej, kam se nás to ztáhl? Vidím, že rádi jíte. A tak vás zvu, abyste se zúčastnili challenge. Nemám ponětí, co nás čeká. Nějaké karty. Podívejme se na ně. No, budu muset jít pomalu. A já rychle, to miluju. Zatácení cesta, to není špatný. A jaký pokrm pro nás nachystali? Nudle jsou skvělé. Vypadají velmi chutně. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Nechte mě začít. Podívejme se, co tu máme. Hůlky. Asi bych je měla rozdělat. Tak, opatrně. Pomalu. Proč bych měla spěchat? Vypadá to, že je to nadlouho. Dovolte, já začnu. Hloupé klacky, nemůžu je oddělit. Málem jsem si vylámal zuby. Všechno k ničemu. Jsi prostě slabý. Ne, já to zvládnu. To bolí, trefil jsem přímo do čela. Promiň, to bylo omylem. A jak můžu jíst jednou hůlkou? Zkusím nabrat nudle.
Jo, to byl špatný nápad. To jsou krásné, hladké hůlky. Oh no! Dokonce i Mary začne skoro jíst. A já mám pořád hlad. Dobrá, už je to nebaví. Kolik nudlí jsem namotal na hůlku? A proč je to dosud nenapadlo? Je to dobré? Prostě obžerství. To je to nejlepší, co jsem kdy ochutnal. A jak se má Mary? Tyhle hůlky mě udivují. Myslím, že bychom ji neměli vyrušovat. Vrhnu se na své nudle. Potřebuji brousek. A nyní můžu začít. Podíváme se, jak si poradí s hůlkami. Proč se je vyhodila? Nepotřebuje. Raději si vezmu vidličku a nůž. Na to už jsem zvyklá. A začnu. No, ty nudle pořád padají. S vidličkou a nožem mi to taky nejde. Musíme vymyslet něco jiného. Mám nápad. Budu jíst přímo takhle. Zatím to funguje skvěle. No a je to, zvládla jsem to. Krabice je prázdná. Výborně, gratulujeme. A co je s Mary? Nudle. Jak dlouho sním o tom, že ji ochutnám. Konečně ji mám v puse. To je božské. Hele, ukradneme jí tu porci, se si toho nevšimne. Báječný. Chci si užít každý okamžik. Divné, kam se poděly moje nudle? Viděli jste něco? Au, to bolí. To máte za to. Nemáte brát cizí jídlo. Má pravdu. Nové kolo, super. Podívejme se, co tu máme. Zase pomalu. Dobrá, no, musím si zvykat. Nejsem proti průměrnému tempu. A s tím rychlým jsem docela spokojená. Come on! Tyjo, podívejte, to je pizza. Páni, je tam tolik sýru, mazec. Hned jsem na ní dostal chuť. Jsem tak ráda. Dost kecání, pojďme začít. Jako obvykle jsem první. Pospíš si, Mary. Začnu tímto kouskem. Líbil se mi víc než ostatní. Ach, jak se ten sýr krásně táhne. Chelsea, nechci tu čekat celou věčnost. Myslím, že tento kus je příliš malý. 2 budou tak akorát. Páni, to je apetit. Pizza, budeš se olizat až za ušima. Myslím, že bych neměl ztrácet čas. Dám všechny kousky na sebe a sníme najednou. Ukázalo se, že ten pizza sandwich je super. Jacku, to je tempo. Mám se od tebe hodně co učit. Bravo. Mohl bych jíst ještě rychleji, ale chci si tu rozkoš trochu prodloužit. Dej ty, Chelsea. Co bych měla dělat? Mám to, stroluji. Skvělý nápad. Tak to zvládnu za pár sekund. Něco se pokazilo. Pizza mi uvízla v puse. Neboj, pomůžu ti. Díky, nějak jsem ji nemohla ukousnout. Zachránil se mě. Okamžik štěstí je blízko. Pizza je skoro v mý puse. Kde je? Kam se poděla? Jejda, zase jich upadla a nelze jí zachránit. Zbylo mi jen těsto. To je smůla. I když pořád lepší než vůbec nic. No a je to, skončila jsem. Ty máš neustále smůlu, Mary. Oh no! Co je to, kaktusy? Jsou pichlavé. Oh no! Nechápu, jak je budeme jíst. Bojím se. Nechci si prořezat jazyk. Vypadá to nechutně. Nemyslím si, že je to dobré. Ale risknu to a začnu. Nám to nevadí. Hodně štěstí, Chelsea. Nejprve musím zkontrolovat, jak je ten kaktus pichlavý. Dejte minutku a já to nezjistím. Obávám se, že bude muset čekat dlouho. Začni, Mary. No co, zkusím to. Ach, můj jazyk. To tak bolí. Chelsea, podívej se na to. Já se jen tak nezdám. Teď ten kaktus dostanu. Cítím, že bude horko. Máš pravdu, Jacku. Ale on si o to žádal. Tak je to lepší. Tohle jsem od tebe nečekal, Mary. Bojím se, dostaňte mě odsud. Jseš moc citlivý, Jacku. Wow! Páni, pomstila ses mu?
Hele, je to takový hluk. Nechápu, co se tam u vás děje. Nevšímej si toho, Chelsea, jinak nikdy neskončíš. Tak pojď, kaktusku, zkusím tě. Fuj, to je hnus. Blé. Tu chuť se bojím si představit. Brzy to počítíš sám, Jacku. Můžeš začít. Ať nejdřív Chelsea skončí. Chelsea, pojď, pospěš se, šlápni na plyn. Vypadá to, že neexistuje žádná cesta ven. Můj prst to bolí. Myslím, že jsem svolku bodlinu. Zkusím to znovu. Funguje to, mazec. Kaktus je úplně čistý. Teď ho můžu ochutnat. Mary, měl si pravdu, je nechutný. Hnus. Chce se mi to všechno vyplnout a mít si pusu. Jak já tě chápu. Mám blízko ke kaktusu. Tak jsme se setkali. Ach ne, to bolí. Jak dlouho to trvá? Mám jeden nápad. Prostě všechny jehly ošmykám nůžkami. Pokusím se. Musím trochu přitlačit. A je to. Tak, a zase jsme tu na dlouho uvízli. Myslím, že lepší použít pinzetu. Pomozme Chelsea. A já navrhuji holící strojek. To je ten nejrychlejší způsob odstraňování bodlen. A je to, neděkuji Chelsea. Zbývá jen jedna bodlina. A je to, zmákla jsem jí, můžu to zkusit. Pojď Chelsea, pojď. Proč se to udělal, Jacku? Chtěl jsem ti trochu pomoct. Co to máme za krabici? Co v ní je? To by mě zajímalo. Jo, ještě lepší, než jsem si myslela. To je výzdoba na auto? Páně, to vypadá fakt pěkně. A tenhle kousek dáme sem. Růžové disky se srdíčkama. To je nádhera. Ta kapota je tak měkká. Celé auto mám růžové. Podívejte se na obrovskou mašličku. Tu dám sem. A která princezna by neměla dlouhé řasy a krásné rty? Mrkni na mě, kamarádko. Dopadlo to nádherně. To se ze mě dělá srandu. Moje auto taky musí být stejně dobré. Jasně. Teď si všechny objednám na internetu. Díky, vyděsil jste mě. Okay. Tak. Tady mám všechno, co potřebuju. Začneme válečkem a černou barvou. Namočím ho do barvy a jdeme na to. Celé auto bude černé. Disky s lepkama, super. A pár pirátských vlajek. To je ono, skvělý. Pár lepek na kapotu a pirátská páska přes oko. Jo, je to pravé pirátské auto. To je krásná barva, moje oblíbená rtěnka. Cože? Co to udělal s tím autem? Ty se po mně opičíš. No to ne, to je můj autorský návrh. Ach tak já ti ještě ukážu. Tady jsou moje nové koberečky. Jsou tak měkoučké. Je čas zdobit interiér. To je tak roztomilé. Taky zajíčí uši. Dám si je na volant. Palubovka taky musí být měkká. A na ruční brzdu a převodovku mám tyhle potahy. Pár ozdob na klimošku a růžové kostičky. Yes. Prostě perfektní. Jednorožečku, líbí se ti to? Ty budeš sedět tady. A jak pěkně jsem si ozdobila pás. Teď je moje auto prostě dokonalé. No to mě podrž. Cože? Mia se ozdobila interiér? Co závidíš? Bé. Jasně, sakra. Mám něco v batohu. Pirátskou vlajku na zadní sedadla. Páni. A taky na přední sedadla. A místo volantu budu mít opravdový kormidlo. A na palubní desku si dám malou pirátskou loď. A další lepky. A taky na zrcátko. Tady je můj spolujezdec. Jak to jde, koslivče? No fakt, já jsem mi to říkala. Počkej. Za chvíli tě zavolám. Hej, Majku. Co to vedle tebe sedí? To je kostra, pomoc!
Haha, nechala se napálit. Plásni si, pane Kostro. To je tak strašidelné. To je ale vtipný video. Polilí Nutelou. To je... Cože? Vybil se mi telefon. Sakra. Zrovna teď. Musím se podívat do batohu. Pověsím se lano a zavěsím se na něj tablet. Jo, teď to jako v opravdovém kině. Chceš brambůrky? I když jsou pro tebe zbytečný. Nemůžu, to je tak vtipný. Tak, ještě jednu takovou fotku. Kouknem se. Jo, v autě mi to fakt sluší. Moc se k sobě hodíme s tím autíčkem. Co to tam Mike dělá? Díval se na videa s kostlivcem? Och jo, mám nápad. Uvidíme, kde je víc cool. Jen musím běžet do obchodu. A tady je moje nová televize. A teď si ji dám do svého krásného růžového kufru. Pojď sem, krásko. Našel jsem to pro tebe místo. Jo, to je perfektní. Ještě tu chce místa, odkud se na ní budeme dívat. Tyhle pafy jsou perfektní. Teď už musím mít pozor kamarádky. Halo, pospěšte si a doneste popcorn. Ahoj, holky. Podívejte, jak je to vtipný. Tyjo, to je fakt hustý. Co je to za kravál? Co tam mají za dýchánky? Koukají se na filmy na fatbojích? Tak to by takhle nešlo. Já jim to ukážu. Nastal čas si zacvičit. Jdu zapnout video s trenérem. Teď si sem musím dát podložku na jógu. A jdeme na to. A 1, a 2, a 1, a 2. Hej, holky, pojďme to dělat společně. Yes. A 1, a 2, a 1, a 2. A je to, opakujte po trenérovi. Co se to tam děje? Oni trénují? No. S těmi hambáčem musím přestat. To je těžká krabice. Je v ní moje vybavení do posilovny. Činky dám do kufru a tyhle taky. To je ono. Hej, kluci, ahoj, jak to jde? Je čas si zacvičit. To je ono. Zvedejme železo, aby nám narostly svaly. Nespomalujem. Já jsem nějaký uzavená. Hej, co zpomaluješ? Zaber, na co se díváš? Hello. Myslím, že na mě mrká. Ahojky. Hej, Kate, co je? To jsou kluci. A ty svaly. Co kdybychom šli k nim? Tak jo. Ahoj, krasavice. Hej, holky, co děláte? Teď jsem to úplně sama. Jsou tak těžké. Holky, nechala mi na pospas. To není správné. Já jsem to úplně sama. Hej, Mio, proč brečíš? No tak, nech mě s tebou se zacvičit. Pojď. Tak jo. Docela ti to jde?